Motorkáři z Mladé Boleslavy se vydali na expedici Singapur. Jedná se o náročnou cestu plnou nepředvídatelných nástrah. No, chystali jsme to v podstatě dva roky celou tuhletu jakoby výpravu, ale ta finální jakoby příprava těch motorek probíhala v posledním půl roce. Na výpravu z Mladé Boleslavy do Singapuru se odvážlivci vydali ve třech. Vyjíždíme vlastně na jih, jdeme přes Balkán, pak je tam Turecko, Irán, Pakistán, Indie, Nepál, Barma, Tajsko, Malajzie a Singapur. A vlastně největší strach máme teda z toho Pakistánu, protože tam ta bezpečnostní situace je taková, jaká je, takže ne je dobrá. To je země, která prostě plno lidí nás od toho zrazovalo a nevíme, co nás tam čeká. Každopádně nějak to prostě musíme dát a uvidíme, jak to dopadne. A země, který se těším, tak je 100% za mě Irán, protože je to země, kde se plno lidí myslí, že je to tam strašný a co jsme slyšeli od hodně cestovatelů, tak je to tam naopak superový, ty lidi jsou prostě příjemný a snaží se těm turistům víc stříct, takže pohostinnost tak pro mě. Cestovatelé se snažili na nic nezapomenout, dokonce už podnikli o něco menší výpravu, aby si další pobyt v sedlech vyzkoušeli. Určitě nesmíme zapomenout na ty náhradní díly toho motoru, to je stěžení, protože si myslím, že jedno, jestli vezeme čistý ponožky nebo tričko, ale základ je opravdu mít třeba ten pís s těma kroužkama, což taková věc, mechanicky se to může poškodit. Samozřejmě takhle by mohl člověk vzít celý motor, ale tohle je taková stěžení věc, pak nějaký díly do spojky a tak dále. A pak to je vlastně spojovací materiál, šrouby, různé podložky a tak podobně. To je takový ten základ. Cesta by měla trvat asi 3 měsíce. Roman Klesa, 1. Boleslavská.